Deník Moje noviny. Jan Roháč bránil zde svůj hrad. 3 měsíce a potom pat. I když on byl slavný hrdina, dnes je ze Sionu jenom ruina. A teď z historie zpátky, pojďme rovnou do pohádky. Já vám teď žehnám ve jménu pohádkového ducha. Ať vaše těla do cíle dojdou suchá. A teď, hola hej, na cestu se jde. Bratři, odevřete bránu. Modr Matěj tam jde na návštěvu, on nám to všechno sní, co sní. Ale já jí vyndám. Pohádku vám zahráme. Pohádka je z daleké země ruské. Mám milou dceku na stěnku. Hodná byla. Naše Nastě má lepší co, ale tvůj je za to dražší, koupila jsem ho na jarmarku. Ne, mámo, já povídám o střední. Na stěnku si za ženu. Naší cesta má, ať mě práší. Hej, la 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 la. A to ten sáček. Teď se rozpustí, děti, že jo? Ne. Podívej se na to. Co to je? Já jsem malý. Co? Sošky, co? Co to děláte? A z toho nebude pršet? Ne. No vidíš, tak nikdy. Vypadá, ale vždycky jenom sluníčko. Hurá! Eri, tady máš lukce před sebou. Pojďte. Pojďte. A tě nestratíme. Deník Moje noviny.